S Bárou Tomanovou si tradičně na konci října povídáme nejenom o uplynulé jezdecké sezóně, ale také o aktivitách obchodního domu Dance & Jump. A nejinak tomu bude dnes. Báro, ahoj. Všem přeji hezký den. Tak jaká pro tebe byla jezdecká sezóna 2017? Tak já bych řekla, že jezdecká sezóna byla velmi úspěšná, všichni koně skákali skvěle. Já jsem měla strašně velkou radost toho, že jsem se dostala vlastně do finále Českého skokového poháru. Vlastně se Skárou se nám podařilo vyhrát po druhé už finále seriálu U25, což pro mě bylo naposledy, protože už, jak říkám, příští rok už budu moc stará na to. A Sorceres předváděla letos úplně skvělé výkony, vyhrála velkou cenu, takže pro mě úplně výborná sezóna. Ten poslední rok kategorie U25 pro tebe byl určitě opravdu famózní, a nejenom z hlediska Českého skokového poháru, ale také mezinárodní závodu v Olomouci. V Olomouci se velmi dařilo, tam vlastně Sorča šla po strašně dlouhé pauze velkou cenu, takže já jsem ráda, že jsme se vůbec dokázali vrátit, i přes všechny prognózy jsme se dokázali vrátit do toho, do takto těžkých parkourů, a všichni koně tam předvedli úplně skvělé výkony. Kterým závodům si kladla největší priority v té letošní sezóně, co se týče skokového poháru, klasických závodů anebo těch mezinárodních? Já jsem kladla prioritu samozřejmě těm mezinárodním závodům, že jsem chtěla, aby se dařilo hlavně v Olomouci, potom i v Indonštatu, kde Scarface obsadila druhé místo ve finále střední túry, což bylo perfektní, s tolika koní a v takové super konkurenci. No a potom vlastně, jak se vyvíjela sezóna 2017, tak se nám vlastně poštěstilo to, že se nám podařilo pár velkých cen, tím pádem jsme byli vepředu toho žebříčku skokového poháru. No a tak jsme se potom s majitelem vlastně Clintona dohodli, že vlastně bych ho mohla vzít do toho finále, a tak jsme začali objíždět ještě víc ten skokový pohár, než jsme původně měli v úmyslu. Na které závody ty osobně vzpomínáš nejraději? No tak určitě Hořovice letos. Letos Hořovice 100%, tam se asi nemohlo podařit nic líp. O tobě je všeobecně známo, že nemáš úplně v lásce halové závody. Platí to i nadále a neuvidíme tedy tebe v té sezóně 2017-18 pod střechami hal? Ne, určitě neuvidíte. Platí to i nadále, ale fakt nemám ráda. Předpokládám tedy, že o to větší aktivity budeš vyvíjet v rámci vašeho obchodního domu Dance & Jump, kde se právě nacházíme. Pověz nám, co návštěvníci tady najdou v těchto dnech 20. a 21. října. Vlastně koná se tradiční oslava našich narozenin. Letos už máme 13 let, to znamená, že máme 13. výročí. Pro návštěvníky je přichystaná 20% sleva na kompletní sortiment, 50% sleva na Animo. Tady ta skvělá tombola, kterou zde máme za námi. Jak je vidět, to vlastně vyhraje každý, který zde nakoupí, hned si může vylosovat a odnese si i hned cenu. Máme akci na Eskadrom Focus a občerstvení, pití, všechno tady je. Máte přesně spočítáno, kolik těch cen v tombole je? Nemáme přesně spočítáno, ale 100% jich přes 50 bude. Na co se všechno můžou dalšího těšit návštěvníci? Protože obchodní dům Dance & Jump dneska už není jenom o potřebách pro jezdce a pro koně. Tak není, samozřejmě. Je to vlastně takový kompletní kruh, který se nám podařilo uzavřít. Máme obchodní dům pro jezdce a koně, máme jezdeckou stáj, vlastně jezdecký areál v Užicích, kde ustájení, trénování, provozujeme všechno. A letos jsme otevřeli novou, ne jezdeckou akademii, ale psí akademii Dance & Jump, kde vlastně provozujeme výcvik psů přes výcvik štěňátek, socializaci štěňátek, agility, obedience, handling a všechny tato možné kurzy. Jak se vůbec zrodila takováto aktivita? Tak zrodila se vlastně přes moji maminku, která se položila do trénování psů. Pořídila si nejdřív jednu border collie, potom druhou border collie. Dělá s nima, řekla bych, že velmi úspěšně dog dancing. No a taky to začalo velmi zajímat, a jak u ní bývá zvykem, měla skvělý nápad a z toho to vzniklo. Jak hodně se psí sortiment rozšiřuje do vašeho obchodního domu? Hodně, a právě psí sortiment se stále snažíme se vždycky vymyslet nějaké novinky, snažíme se mít i ty kvalitní věci pro právě profesionály ze psího sportu, a je čím dál tím víc rozšířený.
Tak určitě tímto zveme všechny zájemce o sortiment, jak koňský, jezdecký, tak psí, do obchodního domu Dance & Jump. Ještě připomeňme otevírací dobu, protože přece jenom blíží se víkend. Ano, dnes máme otevřeno od 9 do 8 večer a zítra v sobotu 21. máme otevřeno od 10 do 6 a od 3 hodin bude probíhat vyhlášení naší narozeninové fotosoutěže a od 2 hodin zde bude probíhat školení právě profesionální značky pro tracking sepsy, což je non-stop dogwear. Takže buďte vítáni, buďte zváni do obchodního domu Dance & Jump. Podrobnosti o těchto akcích ve dnech 20. a 21. října najdete samozřejmě na webových stránkách obchodního domu Dance & Jump.